čistá země a příjemní lidé. Matt Sundin asi. Já si pamatuju, že jsem sledoval jako malý v televizi a na internetu potom, takže asi on. A myslím, že tři korunky, co mají na dresech, to je takové asi jejich největší symbol. Masové kuličky asi, já myslím, že to si vybaví asi úplně každý, když se řekne Švédsko. Jo, já mám rád. Tak myslím si, že jsou velice dobře fyzicky připravení a jsou velcí, silní, rychlí, takže myslím si, že ta síla a ten přístup jejich je asi takový, co si vzpomínám, když jsem tam byl, že byl největší rozdíl.